Čau, já jsem Pavel, jsem vývojář hry Imperiums a předchozí titul Aggressors. Je mi 38 a v podstatě už se zabývám vývojem počítačových her asi 14 let, s tím, že velkou většinu času to bylo hobby a následně jsem se rozhodl před asi 5 lety, že začnu vyvíjet na plný úvazek. A u toho jsem už zůstal a pokračujeme v takovým titěrným českým studiu vývojářským na vývoji až doteď. Carthage is a Mediterranean superpower and trading hegemon that dominates vast territories in North Africa, now extending its sphere of influence farther north towards Italy. Here its intentions meet Hellenic as well as Latin opposition. It controls the waters of the Western Mediterranean with naval bases in Africa, Sicily, Sardinia, Corsica, and Majorca. Although its cities are well defended, they must beware of the desert Berber and Numidian tribes who constantly harass the border. Iberia is home to various nomadic and semi-nomadic tribes, including Gallici in the west and Iberians in the east, sharing their space with scattered groups of Celtiberians and Asturias. Long overlooked by other Mediterranean powers, its riches might soon attract envious eyes. Massalia, mainly a trading city on the other side of the Pyrenees, serves as a connection between the Gauls from the hinterlands and the rest of the world. Feeling threatened by growing Carthaginian influence, it has attached itself firmly to the aspiring Roman Republic. The Western Mediterranean is a space open to exploration and ripe for exploitation. Can the tribal nations protect their lands against their powerful neighbor? Imperiums, Rome versus Carthage. Rule the ancient Mediterranean. Hrám jsem se dostal už jako malý kluk s tím, že jsem hrál stolní hry. Následně jsem je začal sám vytvářet, vytvářel jsem vždycky strategické hry, velké mapy jsem začal dělat a velice rychle to přerostlo v takovou fobii, bych skoro řekl, s tím, že nestačil prostě prostor. Začal jsem plnit obývák obrovskýma mapama a postupně jsem zjistil, že není možný v podstatě sehnat ty lidi tak často, aby jsme mohli hrát. Takže přestože ty hry byly relativně dokončené, mohlo se hrát, tak se hrálo třeba jenom dvakrát za rok s tím, že prostě nenašlo se třeba 6-7 lidí najednou, kteří jsou ochotní hrát 2 dny v kuse. Tak jsem se dál začal zajímat o programování, začal jsem programovat na Pascalu, když mě bylo 12-13 let a postupně jsem naprogramoval pár, řekl bych, prototypů. Ani jeden se samozřejmě nikam nedostal, ale díky tomu jsem se vlastně nějakým způsobem jsem začal s programováním a díky tomu jsem potom se o to zajímal i na střední škole a po střední škole jsem se rozhodl, že to půjdu studovat. Tam teda samozřejmě celá ta stolní mánie nebo herní mánie přestala, musel jsem samozřejmě studovat, pak jsem šel pracovat. Pracoval jsem dlouhou dobu v zahraničí, celou dobu jsem tady vlastně nebydlel. A pak jsem se jednoho krásného večera rozhodl, že znovu zkusím naprogramovat nějakou hru. S tím, že jsem teda už samozřejmě měl ty znalosti a začal jsem jako hobby někdy v roce 2009 a pokračovalo to až do roku 2015. Programoval jsem po večerech, o víkendech, jak jsem měl čas a chuť. No a pak jsem se teda na to dal na plný úvazek. V roce 2018, myslím v srpnu, vyšla první hra Aggressors Ancient Rome a následně o 2 roky později, což bylo 2020, jsme vydali, už jsem na tom nedělal sám, ale v podstatě programuju to sám, ale máme už pár lidí, kteří mě s tím pomáhají, a tak jsme vydali hru Imperiums Greek Wars pod hlavičkou Cube Games, což samozřejmě je 3 první písmena z mého příjmení. A od té doby děláme vlastně rozšíření a případně se chystáme i na vývoj další, řekněme, iterace celé té hry. Jak dělal ty deskovky, tak vytvořil nějakou, která částečně z toho potom vzniklo to Aggressors, ale byla o druhé světové válce. Přesně tak. Byla to právě ta největší mapa. Bylo to 5x4 metry a mezi tím už byly chodbičky, aby se dalo mezi tím chodit. A v podstatě ten základ, ale to byl opravdu strašně titěrný základ těch Aggressors tam byl, že to mělo nějaký mechaniky, které se potom přenesly do toho Aggressors, ale
v podstatě velká většina toho je, řekněme, potom doprogramovaná, jakoby něco navíc, co tam nebylo. Protože ta stolní hra prostě nemá možnosti ty výpočetní, že by hráči chtěli počítat strašně moc matiků, i když to jsou třeba součty zdrojů a tak dále, takže tam prostě byly naprostý základy, že tam byly dva zdroje. Pokud si dobře vzpomínám, tak to byla ropa a ocel a na té obrovské mapě se prostě stavěly vojska a schraňovala se ropa, aby se mohl projet Sovětský svaz a podobně. No a vlastně, co jsem se díval jako do tvojeho životopisu na LinkedInu, tak ty jsi, tak jako docela dlouho, než jsi založil jakoby tu svoji firmu, tak sdělal jako programátora mimo hry. Mm-hmm. A podle toho, co jsem to tak vyčetl, tak dost často v těch různých firmách dělal někoho, kdo tam vždycky přišel a snažil se nějak čistit ten kód po těch ostatních. No. Takže... V podstatě velká většina toho, co jsem dělal, tak souvisela se sázením, protože jsem se k tomu dostal shodou okolností, nic jiného. Jedna firma prostě hledala někoho na kontrakt, vzali mě a díky tomu, že se to, řekl bych, povedlo, ten kontrakt, byl jsem tam prostě 2 roky, tak jsem potom měl velice dobrou referenci a jakmile máš tu referenci v tom konkrétním oboru, tak následně prostě ty firmy, které v tom oboru taky dělají, tak si to mnohem víc považují. Takže já jsem v podstatě dělal většinou 1 až 3 roční kontrakty, dohromady asi možná 12 let nebo... Ani nevím, 2005, 2000, no, tak 10, 11, 12 let. S tím, že jsem vždycky do té firmy přišel, jak říkáš, no, vždycky jsem do té firmy přišel. Oni mě dali nějaké zadání, buď to bylo zadání, že se musí být úplně kompletně nová komponenta toho jejich systému, anebo je potřeba nějakou komponentu vylepšit, nebo ne vyloženě opravit, ale spíš vylepšit, řekněme, že to iteruješ na nějakou další verzi. A jakmile to bylo hotové, tak buď jsem odešel někam jinam, anebo mě dali úplně jiný projekt zase a tam jsem na tom dělal, takže takhle to fungovalo relativně dlouho. Hmm. A ty jsi to potom dlouho dělal i v zahraničí a to je, předpokládám, teda to, kde jsi dokázal nějak vydělat na to, abys potom nějakou dobu byl jako solo vývojář bez příjmu další. Přesně tak, no. Já jsem v podstatě dělal jako OSVČ, jako český OSVČ většinu času. Takže já jsem tam sice i žil, ale zároveň jsem prostě v podstatě tady platil jakoby daně a tak dále, protože jsem věděl, že se třeba zase za rok vrátím anebo půjdu někam jinam. Takže tím pádem jsem velkou většinu času byl v podstatě obyvatel České republiky a tam jsem nějak prostě fungoval a potom jsem se vrátil nebo jel někam jinam. A tady celý ten princip vlastně byl v tom, že jsem samozřejmě vydělával víc než tady, to bylo jasné, bylo to docela hektický, protože relativně často musel lítat, jo. Ale díky tomu jsem si vydělal na to, že jsem si potom řekl, já jsem si prostě v tom roce 2015 řekl jednoduše, ono to nikam nevede, to, co dělám, protože v podstatě člověk začíná furt znova dělat to stejné. On přijde do nějaké firmy, udělá nějakou práci, odejde a zase jde jinam a zase začíná v podstatě jako něco jiného, ale zase od nuly udělá to zase a takhle to furt dělo dokola. Samozřejmě, že to vydělalo slušný peníze, to je pravda, ale prostě nikam to nevedlo a já potřeboval v tom životě měl nějakou kontinuitu, nějaký projekt. A z toho důvodu jsem začal dělat na té hře a pak jsem si ve chvíli, kdy už jsem si řekl, teď už je to ve stavu, kdybych tomu, buď do toho půjdu na 100%, anebo to nikdy nedodělám, protože ten projekt byl prostě začal být enormní a nebylo možné to dodělávat prostě 2 hodiny každý den. Tak jsem právě ukončil ten aktuální kontrakt. A potom jsem už vlastně nikdy na žádný nenastoupil. Jasně. A to teda byli ti Aggressors, které nakonec takhle, když tam teda počítáš i tu část, když jsi to dělal jenom po večerech ve volném čase, to dělal skoro 10 let. Tak, 10 let, no. A to teda začalo jako by ta tvoje deskovka té druhé světové války, nebo jsi hnedka od začátku věděl, že to chceš posunout do nějaké jiné doby? No, já jsem byl šíleně naivní. A to pokaždý, když se mě někdo ptá, co bych udělal jinak, tak bych nikdy nebyl tak naivní, jak jsem byl tenkrát, protože já jsem prostě měl ambiciózní plán, že vytvořím prostě framework pro všechny strategie, neboli prostě všechny strategie mají nějaký reálný základ, jakože nějaký to jádro, ve kterém všechno funguje, interagují ty jednotky nějakým způsobem, jsou tam hráči a tak dále. Já si myslel, že prostě udělám takový základ, že v tu chvíli, když bude ten základ, tak na to bude schopný nalepit proto potom třeba sci-fi, anebo druhou světovou válku, anebo prostě nějakou antiku, nebo fantasy. A ten plán byl šíleně ambiciózní, ale já jsem byl ještě víc naivní než jen ten plán, já jsem zároveň vyvíjel ty 3 hry najednou.
Takže já jsem vyvíjel v podstatě jakoby módy. Já jsem to tak jako od modularity, ta modularita tam byla tak důležitá, právě z toho důvodu, že jsem s tímhle s tím počítal od začátku, ale o to bylo těžší na tom pracovat. Ale já jsem zároveň s tím vyvíjel ty módy, takže já jsem tam prostě částečně rozdělal hru sci-fi, částečně druhou s tou válku a potom vlastně ten, tu antiku. A ta antika nakonec vyšla jako Aggressor's Ancient Rome a ten důvod byl, že ona měla nejjednodušší pravidla. To znamená, že prostě ty ostatní hry nebo ty módy byly, jsou hodně komplexnější, zvlášť v tom resource managementu, že opravdu těch zdrojů je tam třeba stejně, ale to propojení mezi nimi je složitější, takže proto vlastně došlo jakoby na první na Aggressor's Ancient Rome, aby se v podstatě udělal proof of concept toho jádra. To, a díky tomu, že tam byly jednoduché pravidla v tom Aggressor's Ancient Rome, tak se ten proof of concept udělal, ono to funguje a v podstatě se mi to podařilo, jako jo, když se to takhle řekne, tak dostal jsem se k tomu, ale trvalo to strašně dlouho a zároveň nebylo možné všechny vyvíjet najednou. Takže jsem si prostě vybral jednu a teď je možný třeba v budoucnu, v následujících letech prostě si říct, fajn, uděláme sci-fi a bude to je vidět, ale prostě bude to zase další třeba 4 roky vývoje, jo. Je teda něco, v čem se poučil, jakože kdybys to teď dělal znova, tak bys to díky tomu dokázal udělat třeba ne za 10 let, ale za 6, nebo jakože... Jako je tam něco, na čem víš, že zbytečně prostě ztratil strašně moc času? Ne? No určitě, abych to vůbec nedělal. To je fakt strašně důležitá jako poenta, že abych prostě do toho nešel, protože ta komplexnost je tak velká a ty ambice byly tak obrovský, že prostě... A já jsem si to uvědomil už po cestě, jako, že třetí rok prostě jsem říkal, tyjo, tohle se to bude trvat ještě strašně dlouho, jenže člověk už není schopný z toho vystoupit. To je prostě jak nějaká drogová závislost. Ve chvíli, kdy v tom jede, tak není schopný si prostě z toho odejít a říct, hele, nechám to bejt. Protože prostě ty 3 roky života už jsou v tom a teďka se na to vykašlat, to by bylo prostě šílený zklamání. A takže já bych to rozhodně nedělal, kdybych začal dělat něco nově, tak bych prostě začal fakt s mnohem jednodušším a obecně ten základ by byl mnohem jednodušší, nebylo by to tak modulární, nebylo by to tak, řekněme, mechanikama tak jako propojený. To je jedna věc, kterou jsem se poučil. A druhá, určitě je dobrý do toho zapojit víc lidí. Není potřeba do toho zapojovat víc lidí z toho pohledu, jakože musí na tom být 5 lidí, ale je dobrý prostě věci, které člověk není schopný udělat sám velice rychle a dobře, tak je radši zaplatit. To je, protože vy třeba 3D modely, jo, já jsem si prvně říkal, že to udělám prostě i s těma 3D modelama, ale já jsem neměl modelovat to 3D, tak jsem se to učil a teďka ono to, díky tomu prostě tam třeba 3/4 roku, vlastně v úvozovkách toho, ty práce na tom, bylo jenom to, že jsem se naučil prostě nějaký základy modelování, naučil jsem se prostě, jak s tím pracovat v těch 3D nástrojích a jak je rozpohybovat a tak, ale i tak ten výsledek byl prostě špatný, jo, nebo minimálně podprůměrný, takže nakonec musel dojít k tomu, že jsem si stejně později někoho zaplatil, kdo to udělal za mě a udělal to líp a vypadalo to líp. Takže asi bych jako druhou věc bych určitě řekl, nesnažte se škudlit za každou cenu. Možná to není ani škudlení, ale jako v tom principu spíš jako já to všechno zvládnu. Jo? Je lepší si říct, hele, v tomhle nejsem profík, neumím to moc dobře, bude lepší, pokud si, aby to vypadalo dobře, aby to opravdu udělal někdo, kdo ví, co dělá. Tak to je taková druhá poučka, asi kterou já bych se teda zdržel příště. Ten projekt byl strašně pro mě, bych řekl, přínosný, protože já jsem se dostal do věcí, které jsem v životě nedělal, nebo jsem si dokonce myslel, že ani třeba nějakým způsobem se k ním nedostanu. A najednou jsem je musel řešit, byl jsem do toho hozený. Samozřejmě, že to jsou i ty věci, které jsem potom zjistil, že udělat neměl. Jo? Třeba to 3D taky, ale já jsem se díky tomu prostě s tím naučil pracovat. Naučil jsem se dělat i věci, které nesouvisí s programováním. Jo? Třeba v podstatě velkou většinu těch trailerů si děláme sami. Jo? Hudbu teda neskládáme samozřejmě, ale jakože nějakým způsobem dáváme dokupy prostě všechny ty zvuky a my říkáme, co je dobrý, co špatný, jo, aby to není tak, že my to někomu jako dáme jako udělat a řekneme všecko skvělý, když jako vlastně nevíme, musíme si to poslechnout, zvažujeme to. Stejně tak prostě ten management těch lidí, jo, že přestože je to malinký studio, tak my jsme měli relativně hodně přehnaný, ale řekl bych víc těch lidí, kteří na tom pracovali, ať už to byli ilustrátoři, těch bylo třeba nevím, 4 nebo 5, postupně se třeba střídali. Pak tam byl člověk, který dělá ten voiceover, neboli prostě namlouvá to. Potom tam byli 3D modeláři právě, kteří to dělali, ty, co dělají textury. Právě potom ty zvukové efekty, hudba, trailer a prostě člověk nějakým způsobem do toho všeho přičuchne. Strašně to rozšiřuje obzory.
Takže já jsem hrozně rád, že jsem se tam dostal. A co se týká toho z vývojářského pohledu, tak tam taky, protože jo, to AI, málo kdy člověk v podstatě potřebuje naprogramovat něco, co dá člověku, tomu hráči, nebo ne, tomu uživateli, když už budu mluvit obecně, dá nějakou výzvu. Protože normální software prostě funguje úplně jiným způsobem. Normální software funguje tak, že třeba já nevím, kdybych řekl webová stránka nebo MS Word, prostě cokoliv, jo, tak tam jde o to vytvořit co nejefektivnější software. A v podstatě uživatel přijde, použije to a vaším cílem je vytvořit software, který on co nejrychlejc jakoby vypne, neboli hotovo. Jo, Excel, potřebuji něco udělat, jasně, potřebuji nějaký grafy. Čím rychleji to udělám, tím je pro mě ten software lepší. Jo? Tady je to úplně v obráceně. Tady v podstatě hry fungují na principu toho, že potřebujete udělat software, u kterého lidi budou chtít sedět. A čím díl u toho sedí, tak je vlastně známka toho, že je dobře udělaný. A to je úplný opak toho, co je normálně běžný vývoj. Takže i z toho pohledu, jo, najednou začít přemýšlet o tom, ne o té efektivitě toho, co, jako, jak to má fungovat, ale o tom toho hráče prostě zaujmout. Takže z tohohle pohledu to byl úplný přerod v tom, jakým způsobem potřeba na to koukat. A samozřejmě jsem se dostal i technicky k věcem, který jsem dřív nepotřeboval, nebo jsem nějakým způsobem nemusel tak detailně znát. Ať už je to třeba ten 3D svět, protože já jsem většinu dělal v tom sázkařském průmyslu, dělal jsem větší webové aplikace a tak. A tam samozřejmě 3D není. Takže teď jsem jakoby víc se dostal tady do toho, z toho, což je to strašně zajímavý obor. Já vím, že na to nemám vyloženě talent. To vím, takže snažím se nějakým způsobem to zapojovat lidi, kteří o tom ví víc, anebo mají ten, jak bych to řekl, ten čich na to, možná ani ne oko, oko na to, aby prostě řekli, hele, tady ti něco chybí, tohle předělej. A já to třeba udělám, anebo to případně můžu, aj, pokud je to za dobrý peníze, to můžu a můžeme aj outsourcovat dál. Takže jako tohle nelituju ani na okamžik. Prostě byla to neuvěřitelná zkušenost, ale znovu bych ji nechtěl absolvovat. Jasně. No a teďka, když jsi zmínil tu, jakože ten, že je to vlastně software, který když uděláš tak, aby ti lidi tam trávili čas, takže to je vlastně důkaz toho, že jsi ho udělal dobře, tak tohle je asi zrovna taková ta hra, kde máte určitě hráče, kteří tam mají stovky, možná tisíce hodin a máte nějakého takového rekordmana, kdo tam třeba... Myslím si, že já jsem se na to díval teďka, ale už je to půl roku zpátky. A byl tam někdo, kdo měl... Teď si nejsem jistý, ale každopádně vím, že to bylo... My jsme to rozpočítávali potom na dny po releaseu a my jsme zjistili, že on to průměrně hraje 8 hodin denně, včetně víkendů. A bylo to... Já to už bylo fakt daleko, to bylo 8 měsíců po releaseu. Já vůbec nechápu, jak je to možný. A přitom ten člověk nenechal ani review. Jo? To buď to prostě musí na nějakém počítači v kuse jet, ale vzhledem k tomu, že on má i nějaké achievementy a tak dále, tak prostě počítám, že to hraje. On má asi všechny, já už nevybavu si to takhle dobře, ale takže to hraje podle mě. Jo. Ale já jsem prostě nevěřil tomu, že to někdo... Ne, že by to nebylo zábavné, to jako... Určitě to, jsou tam hráči běžně, kteří mají stovky hodin, jo, a i několik tisíc hodin. Ale ten teda má ještě víc, nevím teda přesné číslo, ale že prostě by někoho vůbec, to mě na tom překvapuje, že někdo se rozhodne trávit u jedné hry tolik času, když je tady taková konkurence. Jo. Pro nás je čas opravdu nejvíc limitující faktor, protože ty strategie nefungují tak, jak třeba, já nevím, teď to jen tak plácnu nějakou adventuru, nebo třeba nějaký, já nevím, samorost třeba od Amanity. Tam jde opravdu o tu, o ten dojem vlastně, jo? Že to zapneš tu hru a teďka řekneš, wow, to je prostě nádhera. A teďka každý klik je že v podstatě to, že si to ten hráč užívá, že mu to něco, rozvine se nějaká kytka, jo? Nebo prostě přiletí vesmírná loď. A teďka člověk na to jenom kouká, je to v podstatě taková pohádka, taková klikající pohádka třeba, jo? Se dá říct. Samozřejmě záleží na typu hry, ta happy game asi trošku nějaký jiná, ale takže tím pádem tam jde opravdu takový to wow efekt. Jo? Tady nejde o wow efekt a nejenom kvůli tomu, že ta grafika rozhodně může vypadat líp, nevypadá rozhodně nějak extra dobře, to já jako samozřejmě vím. Ale jde o to, aby ten hráč vlastně rostl s tou hrou. Čím díl hraje, tím víc to chápe, tím víc to baví, protože všemu rozumí. A zároveň prostě rozumí všem těm propojením v té hře, který dělají právě tu komplexnost, která tyhle ty hráče baví. A ten problém je právě v tom, že oni to vlastně objevují až třeba po desítkách hodin, někdy třeba i po stovkách hodin. Jo? A
Ten problém je v tom, že ta konkurence prostě toho času, jo, je dneska obrovská. A nejenom v herním průmyslu, ale všude. Dneska je prostě, člověk může mít stovky různých koníčků a není na ně čas. Jo, kdyby jsme byli třeba za komunismu, tak prostě co se tady dalo dělat, že jo? Tady, a nemluvím jenom o cestování, tady, a nemluvím jenom o počítačových hrách, ale obecně třeba stolní hry, tady skoro nebyly, tady byly dosti a sásky, že jo? Nebo různý wakeboardy a já nevím, prostě koloběžky elektrický a tak. To dneska prostě všecko je a všecko to tlačí na tu konkurenci v tom čase. Všechno se to vlastně snaží urvat ten tvůj volný čas. No a my potřebujeme ten čas nejvíc. Jo, nejvíc prostě to množství toho času potřebujeme my, protože ta amanita si prostě máme třeba, nevím, kolik se to hraje, třeba 8 hodin, nebo ne, to aj méně, myslím, třeba 3 hodiny se to hraje. A je to, jo. Člověk z toho je nadšený, řekne, jo, to byla fakt skvělá hra. A prostě zaplatí za to třeba těch 15 euro, nebo nevím, kolik to teďka stojí, a jde dál. No a tady ti hráči, oni za to třeba zaplatí třeba těch 30 euro, ale oni to potřebují hrát stovky hodin. A když to nehrajou stovky hodin a hrajou to třeba jen 30 hodin, řeknou, to nestojí za ty peníze, jako. No a prostě chci to hrát prostě stovky hodin, aby to dávalo smysl koupit, jo. Takže pro nás je to časově, nebo čas je pro nás největší konkurent. Co teda vedlo k tomu, že jste vlastně opustili tu značku Aggressors a vlastně přejmenovali si iStudio a začali je kdyby na novo? Jo, no tam těch faktorů bylo víc. Jeden z těch faktorů byl, že jsme tenkrát, nebo takhle, Kuba Software, což je vlastně ta hlavička, pod kterou byl vydaný Aggressors, tak to byla čistě živnost. Jo? To byla moje živnost, prostě normálně jako OSVČ jsem to vydal, a což samozřejmě není úplně ideální. Jo? Nejenom z toho pohledu, řekněme, že vlastně jsem jako jeden sám, takže nemůžu nikoho jakoby nabrat, ale i z toho pohledu, že prostě OSVČ samozřejmě vůči zákonům v Čechách třeba má jako nějaký rozdílný přístup, je tam než SRO a tak dále, to je jedna věc. A druhá věc je, že příliš se to, řekl bych, ta spolupráce příliš nefungovala. Jo? To jako není vyloženě asi žádný tajemství, protože jinak by to fungovalo, jinak by to jelo dál. My jsme prostě od toho vydavatele čekali něco od podstatně jiného. A když to tak řeknu ve zkratce, jak to v podstatě bylo, tak oni nám dali v zásadě jednu věc, a to, že nám, oni mají samozřejmě svoje stránky, mají svoji, řekněme, komunitu, která to sleduje, followers a tak dále. A tohle bylo to, co oni do toho dali vlastně. Nic víc. Jo? Oni v podstatě dali nám, řekněme, ten exposure, nebo prostě tu viditelnost na těch jejich stránkách. Samozřejmě, že s tím šlo i to, že třeba ty magazíny a tak dále už tomu věnovali pozornost, protože prostě vydal to Citerin, tak se nějakým způsobem řeklo, hele, Citerin vydává novou hru, mrkněte na to. Když to vydáte jako indie vývojář a ještě tomu indie vývojář, který nemá žádnou historii, tak je to v téhle doméně jako obrovský problém, protože těch indie vývojářů jsou prostě mraky, jo. A pokud nemá člověk za sebou už nějakou hru, v ideálním případě hru, která je aspoň nějakým způsobem prodávaná, a ještě k tomu i lepším případě, když je relativně dobře hodnocená, tak to nikoho nezajímá. To je prostě realita z toho biznisu. A když se podívá, když si někdo udělá statistiku na Steamu, tak prostě 90% těch her tam třeba nemá ani 10 hodnocení. No. O tom ani většina hráčů neví, protože se ty hry nikde nezobrazují. Prostě není to jako doporučený, jo, a tak dále, je to na dně listu. Už jenom to, že v tom upcoming, v tom tabu na Steamu, tak tam jsou jenom ty nejlepší špeky. Jenom to se do toho dostat, do toho listu, dá relativně velkou práci individuáři. Ale ten den vychází 10x tolik her, a ne to, co tam je napsané. Takže jako tohle je samozřejmě výhoda, kterou oni do toho dali, ale v podstatě oni do tomu přišli jako slepě k houslím, protože oni vlastně nic jiného neudělali. Jo? Oni samozřejmě posílali klíče, řekněme, těm influencerům, oni udělali nějaký, řekněme, limitovaný marketing, ale vzhledem k tomu, že v podstatě s kýmkoliv jsem se bavil, tak o tom vůbec nevěděl, tak to evidentně mělo relativně malý dosah. I v těch komunitách těch hráčů se to relativně málo neslo. Takže byli jsme z toho prostě zklamaný. To byl teda jeden důvod. A druhý důvod je, že i technicky tam prostě byly z našeho pohledu velký problémy. Ten jejich systém nebo způsob, jakým to tam funguje, prostě byl, jak bych to řekl, neefektivní. A my jsme byli nuceni tím procházet s nima. Protože prostě, když se třeba dělal build nový hry, tak se to hodilo jejich build týmu a ten build tým třeba stalo se, že trvalo týden, než ten build tým prostě přinesl ten build. Přitom ten build tým
nebo ten build sám o sobě trvá řádově minuty. Jo? Tam šlo o to, že to bylo v nějaký jejich jako frontě a ta fronta prostě někdy byla dlouhá. Já tomu rozumím, že oni mají spoustu her, já to chápu. Ten problém je v tom, že jestli mají spoustu her, tak tomu musíme taky přizpůsobenou tu infrastrukturu. A jestli ji nemají přizpůsobenou, tak prostě čekat na nějaký build týden je prostě totální výsměch. My, když teďka nám reportuje někdo nějakou chybu, tak já jsem schopný, řekněme, pokud ji teda samozřejmě hnedka najdu, to je druhá otázka, ale když ji najdu, tak my jsme schopni udělat ten build na ten Steam třeba během 10 minut. To je prostě něco naprosto, naprosto neporovnatelného vůči tomu, co bylo předtím. Takže prostě ta spolupráce příliš nefungovala. A poslední důvod, proč vlastně jsme od toho ustoupili, bylo, že díky tomu, ono to je výhoda i nevýhoda teda, takže tohle se nedá vyloženě takhle jakoby, vzít negativně, ale ta hra už potom není toho vývojáře vyloženě. Jo? Záleží na smlouvě a nemyslím tím, jakože vlastnický práva. Vlastnický práva to je jiná věc, ale já mluvím o tom, že ten vydavatel má nějakou představu o tom, jakým způsobem se to bude prodávat, na koho to bude cílit, co to má umět a vy můžete mít jinou představu. Jo? A teďka v tu chvíli, když už řekněme, jste na jedné lodi, tak se nedá říct, budeme to dělat po našem anebo po jejich. Prostě každá strana chce něco a teď se hledají kompromisy. A když se hledají kompromisy, tak vždycky prostě jsou obě strany relativně nespokojený. Ne, že by byli nespokojení, ale jsou tam prostě věci, kde si řeknou, tohle bych udělal jinak. Takže my jsme v podstatě ten náš cíl, který, nebo v té době ještě můj, prostě ten cíl, kam jsem tu hru chtěl dostat, tak najednou to bylo tažený jakoby někam jinam. A vůbec se mi to jako nelíbilo. Takže tohle byl ten poslední důvod a upřímně byl to velký risk, protože jsme nevěděli, jakým způsobem se to bude prodávat. Protože je fakt, že Imperium mělo mnohem menší pokrytí, řekněme, press novinama nebo prostě magazínama, bylo to vidět. Jo? Ale na těch prodejích se to nepromítlo. Bylo to asi díky tomu, že už jsme měli prostě nějakou základnu těch hráčů, kterým se to líbilo, ta předchozí hra. A samozřejmě nevěděli jsme taky, jak moc ty lidi přijmou, že vlastně děláme novou jakoby hru, která vychází z té staré. Ono se to jako dělá běžně, to jako není nějaká, že bychom jenom my to dělali, ale tam šlo o to, jak moc to bude podobný, nebo jak moc to bude rozdílný, aby to vlastně ta hráčská komunita přijala jako za svý, že jo, tohle je prostě něco jiného. No, a ne to stejný, akorát přebarvený na modro prostě. No a dopadlo to všechno skvěle. Nejenom se týká, jako jak ty to hodnocený, ale i ty prodeje jsou, jako řekl bych, minimálně na stejný úrovni, jo, jak by bylo to Aggressors. A díky tomu máme možnost to dělat prostě tím způsobem, jak chceme. A zároveň aj prostě ty věci, na kterých nás záleží, prostě děláme jinak, než dělají oni. Nebo než dělali oni, jo? Třeba oni nějakým způsobem cílili na, řekněme, na nějakou notu těch hráčů a my cílíme prostě na jinou, protože si myslíme, že by se měli cílit na tu. Takže tohle je ten důvod. No a co jsou třeba nějaké ty herní mechanismy nebo ty věci, které jste oproti Aggressors úplně v Imperium překopali nebo změnili nebo vylepšili? Hodně, no tak měli jsme nějakou zpětnou vazbu, takže samozřejmě to, co nějakým způsobem ty hráče nebavilo, anebo je to třeba frustrovalo, tak to jsme buď vyhodili, to byly ale většinou drobnosti, anebo jsme to minimálně vylepšili, jo, tak aby ta konkrétní věc, která prostě někomu vadila a bylo jich třeba víc, tak to jsme třeba prostě na tom zapracovali, ale hlavně jsme tam přidělali nové věci, nové mechaniky, které tam předtím nebyly a to si myslím, že hodně pomohlo, aby se na to ty hráči dívali jakoby na novou hru. A zároveň prostě samozřejmě to období bylo jiný. Ta mapa byla dvakrát tak velká, což samozřejmě taky hraje, to prostě, to nebylo jenom rozšíření, jako jo, prostě to je větší mapa, než byla předtím, takže to není nějaký DLCčko, ale to je regulérně prostě něco novýho. A asi bych řekl, že se i graficky, nevím jestli mapa, ale třeba ty ilustrace, ten main art, prostě zvuky, hudba, prostě všechno to dostalo jakoby relativně slušnou dávku iterace do takové míry, že už to ty hráči brali jako novou hru. Jo? Ale právě to je to, že my jsme nevěděli vlastně, kde ta hranice je, kde to ještě bude jakoby brané jako, že to je jenom vylepšení a kde to bude brané jako nová hra, ale jednoznačně jsme ji překročili. Takže dobře to dopadlo. Zajímavá věc je, že když si pustí Imperium, tak tam je vlastně tutoriál, který je tak dlouhý, že ti vlastně nabídne i uložení
Myslím, že ten tutoriál trvá přes hodinu. Přes hodinu, no. No, ten tutoriál, to je čistě, byl můj nápad, ten princip toho tutoriálu, byl můj jakoby nápad, jak to udělat hráči, řekl bych, snáze pochopitelný, že běžně to bývá tak, že tutoriál je vlastně nějaká externí součást té hry, jo? Že prostě nezačnu hrát novou hru, ale zapnu si tutoriál. Tutoriál mě vysvětlí tohle, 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 a pak z toho tutoriálu ven a třeba si zapnu další tutoriál. Jo? A zase, jo, zase na něco zaměřený. A já jsem doufal, nebo ta myšlenka byla, že my v podstatě ten tutoriál uděláme jako součástí hry, ze který už potom ten hráč nebude odcházet a zároveň ten tutoriál bude mít příběh, který potom bude vlastně pokračovat. A z tohohle důvodu vlastně ty začínáš hrát s tím tutoriálem a ono ti to říká prvních asi 10 tahů, co máš dělat, jak to dělat a tak dále, takže to je jakoby skriptovaný. Jo? A následně, jakmile ten tutoriál je u konce, tak ty prostě se, ti to řekne a nyní je to na tobě, přebíráš otěže, prostě my už nic neřídíme, budeme ti dávat ještě dalších potom tahu, pár tahů, je tam taková jako vždycky rada nějaká, jo? Ale už to jdeš na sebe a ten hráč vlastně plynule přijde do té hry. Což spousta, překvapivě to spousta hráčů jakoby ani nepochopila, že to je možný. Takže oni třeba prošli ten tutoriál a oni potom přesto začali novou hru. A třeba ten stejný stát. Že to je tak, řekl bych, netypický, že je to ani nenapadlo. Jo? Což je teda škoda, ale je to tam napsaný, že jo, na konci, takže nevím, co s tím jako ještě dělat. Ale má to teda výhodu v tom, že to opravdu má příběh, ten tutoriál, že tam napadnou prostě ty Aténěni, jo, a teďka útočí na tebe a ty musíš zaútočit zpátky, takže je to opravdu, ta linka je tam tím tutoriálem prolnutá, jo, toho příběhu. A ta nevýhoda je v tom, že v podstatě ten tutoriál je relativně dlouhý, protože normálně bývají ty mini tutoriály, to je takový teďka, řekl bych, skoro až trend, že máš třeba 15 různých tutoriálů, každý trvá 5 minut. A ono to dává smysl z toho pohledu, že ten hráč jako není vyloženě nadšený s tím, že musí dát hodinový tutoriál. Je to tak, jako já to teďka vidím i tu nevýhodu toho, co se dělalo, nebo co se udělalo. A prostě přijde hráč k nový hře, zapne si první tutoriál, který mu řekne prostě úplně jenom úplně totální základy. Ten hráč si to třeba spustí, hraje to půl hodiny, řekne, baví mě to. A když ho to baví a chce zjistit něco dalšího, tak se zapne další tutoriál a zase něco zjistí. No a my jsme to právě šli úplně v obráceně, takže ten tutoriál prostě zapneš, jedeš v tom. Měl by se naučit relativně dost na to, abys tu hru hrál během té hodiny. Není to samozřejmě pokrytí všech pravidel, to vůbec jako se nedalo nebo nedá. Ale a následně můžeš rovnou už si zkoušet na té reálné mapě. Takže tím pádem byl nutný, aby to zároveň se dalo ukládat. No takže tím pádem ten tutoriál, vlastně ten jeho stav nebo ten průběh se uloží a můžeš si tomu zase vrátit. Což nebejvá u těch tutoriálů, no. To je vlastně zase výhoda, no, ale já nevím, jestli to příště uděláme opravdu, jestli se dostaneme k nějaký nový, řekněme, ani na iteraci, ale verzi prostě celkově, tak hodně vážně popřemýšlím o tom, že ten tutoriál prostě bude dělaný jinak. Přestože mně se ten princip líbí. Už jenom z toho důvodu, že může si člověk říct jasně, je to hodina, je relativně jakoby hodně naraz, ale když se za hodinu jsi schopný naučit prostě, řekněme, třetinu všech pravidel té hry, tak to není vůbec moc. Protože když si vezmeš, kolik tam těch pravidel je, a zároveň tady se prostě tomu hodinu věnuješ a zároveň jako má to nějaký aj příběh, že se ti to snaží jakoby zpříjemnit vlastně, jo, ten tutoriál, tak mě ta hodina nepřijde zase tak moc. Jo. Když nad tím potom strávíš třeba desítky hodin, tak už jenom to, že ti to řekne věci, na které bys přišel třeba až po těch desítkách hodin, tak už to samo o sobě vlastně je náznakem nebo je tím krokem k tomu, že to bude víc bavit od začátku a ne až prostě po 30 hodinách, protože zjistíš, jak něco funguje. Hmm. Ale jo, jako je to těžký. Já upřímně musím říct, že jedna z těch věcí, na které přicházíme v podstatě každý den, je, že my musíme neustále dělat kompromisy, co se týká toho, co ti hráči chtějí, anebo co jim dát. Protože oni někteří jsou právě tak, že chtějí jenom obarvovat jako tu mapu na tu svou barvu, jo. Jiní právě chtějí tu výzvu, jo. Někteří jsou masochisti, že prostě chtějí, a já bohužel patřím mezi ně, jo. Já prostě mám nejradši hru, ve které ty seš doslova neustále na drátkách, nebo jak se tomu říká, že ty vlastně nevíš, jestli přežiješ, jo. To je pro mě to úplně fascinující, zůstávat prostě na té hraně toho, jestli skutečně přežiju. A co ten hráč udělá, nebo ten protihráč udělá, že se mě snaží zničit. Jo? Což samozřejmě ono se to promítá i do té hry.
protože ta hra je relativně náročná a z toho důvodu, že já chci, aby tam byla ta výzva. A ne každý hráč to má rád. Jo? Takže my neustále vlastně bojujeme s tím, že jak to udělat tak, aby to třeba byla výzva pro někoho a pro někoho to bylo jednoduché, protože to tak chce. Exemplární příklad takového problému byl, že zjistili jsme, že AI má takový jako sebevražedný chování, jo? Že prostě tam představ si, že máš jako nějaký obraný bod někde třeba na kopci, jo? A teďka ty se tam jakoby zakopeš nebo vystavíš tam nějakou tu hradbu a teďka ten AI prostě tam balil ty jednotky. Přišel prostě skoro všechno, skoro žádný ztráty pro tebe, jo? Perfektní. A teď hráči si začali navrhovat, aby se s tím něco udělal, já jsem s tím jako souhlasil. A teďka my jsme teda dlouho testovali prostě systém, který tak trošku jako v třeba tom tradingu, jak je risk reward ratio, prostě kolik získám a kolik ztratím tady tím útokem, jaký je risk, že to přežiju. Tak se to dlouho jakoby testovalo, nějakým způsobem jsme přišli s nějakou formulí, která to dokázala vypočítat. A tak se znova testovalo, jo. A byl tam jeden hráč. A co udělal, že jo? Zase pěkný místo, obrním se tam, nebo prostě zabedním se tam a čekal. A teďka tam přišel počítačový hráč, no. A co dělal počítačový hráč? On udělal to samý. On se opevnil na druhém kopci. On se opevnil na druhém kopci, protože on věděl, že by to bylo sebevražedný. A prostě vlastně jakoby vypočítal nebo zhodnotil to, že nemá cenu tam dál postupovat, protože by nějakým způsobem o všechno přišel. Tak se tam zabednil a zůstal tam prostě normálně jako, že mě nikoho a byl to totální jako pad. No a teď ta reakce těch hráčů, to bylo vtipný. Ty reakce těch hráčů řekly, že ten AI je strašná nuda. Jo, proto... že prostě vůbec neutočí. A teď já jsem jim říkal, jasně, pošlete mi ten safe, já to projdu, že jo, my hodně často děláme jako nějaký ten... řekněme ten case testing, že oni ti pošlou konkrétní situaci a já to doslova do detailu probírám, proč se udělalo tohle, proč ne tamto. No a teďka jsem na to podíval, ten systém nebo ta formule byla celá v pořádku. Jo? Já říkám, ale takhle to musí být, když on na tebe nemůže útočit, když prostě by se totálně vyčerpal. On říká, no ale jako mě to nebaví, když tam takhle stojím. Já říkám, tak za ně zautoč. On říká, já nebudu útočit, protože když na ně útočím, tak o ně přijdu. A teď co my s tím jako můžeme jako vojáři dělat, jo? Tak v podstatě se jsme se s tím museli nějakým způsobem poprat a vytvořilo se tam k té formuli ještě nějaký dodatky toho chování, řekněme, kde to risk reward ratio bylo nižší, neboli on nějakou dobu čekal, on tam přinesl třeba další 2-3 vojáky nebo jednotky a ve chvíli, kdy to bylo nižší, ale přesto věděl, že to je relativně sebevražedný, tak už zautočil. Ale tohle se těm hráčům už líbilo, jo? Protože oni řekli, jo, byl AI je chytrej, on nezautočil prostě jak hlupák prostě na nás takhle, ale on se tam přinesl jednotky a pak všema zautočil a třeba mě na půl tu obranu zničil. No jo, jako na půl je nic, jo? To nám nepomohlo. Ale pro toho hráče už je to zábavný. A tady takovýhle věci řešíme pořád, protože prostě někdo chce právě to AI, jako který ti vydá tu výzvu a někdo chce si prostě barvit svět na svou barvu. A stejně tak je to s těma dalšíma mechanikama, že prostě my se snažíme dělat komplexní, ale někdo tu komplexitu prostě nechce. On řekne prostě, je to na mě těžké, já se to nechci učit. Pořád dilema, no. Už to teď nedávno oznámili vlastně třetí DLC, mm-hmm. s tím, že to první vlastně bylo zdarma. To bylo zdarma, pro všechny, ta troja. Troja. A druhé bylo Age of Alexander, mm-hmm. a teďka to třetí je vlastně z Říma, mm. a to trošku možná modernizuje, nebo do toho světa Imperium se zase vnáší zpátky ty původní agresory. Nebo... Bylo to docela složitý rozhodování tenkrát, tenkrát je to 3 měsíce zpátky, že kam, jakým způsobem se to vydá dál. My jsme ještě rozhodně chtěli vydat nějaký DLC a původní plán byl, že se veme ta mapa Agresors tak, jak byla. A posune se to o nějakých, kolik to bylo, 321, to znamená o nějakých 20 let dopředu, po smrti Alexandra, kdy tam byli takzvaní diadochové, neboli prostě nástupci Alexandra, to jsou ty jeho generálové. A v podstatě ve chvíli, kdy Alexandr zemřel, tak se během několika let stalo, že prostě se všichni rozprchli, každý si jakoby uzmul část toho jeho říše a vytvořil si vlastní stát a začaly mezi nima obrovský spory prostě, jo, že
v podstatě celá ta jednota, kterou ten Alexandr do toho vnesl, tak byla nejenom jakože jakoby celá smazaná, ale všechno se zhoršilo, protože historicky je to strašně zajímavý období, protože předtím tam byla Perská říše, tam to byla jedna z nejunikátnějších říší historii. Jo? A potom tam přišel Alexandr, ten to v podstatě všechno zničil. Jo? Ale mohlo dojít k tomu, že ta říše se znovu, nebo bude to pokračovat v té jeho verzi, v té helenské verzi, jako té řecké verzi. Ale místo toho se stalo to, že úplně celý svět se prostě rozdrobil na malinký státy a postupně tam někteří získávali převahu a zvětšovali se a vytvářeli ty svoje, jo, Ptolemajská říše, Seleukovská říše a tak dále. No ale my jsme měli původní plán, že vlastně to bude zaměřit na ty diadochy. Ten problém, byly tam dva problémy. První byl, že kdyby se to udělalo jako diadochy, tak by to mělo stejnou mapu, což mohlo být negativně vnímaný těma hráčema. Jsme reálně nad tím uvažovali, jestli to není nějaká moc velká nevýhoda, protože my vydáváme nový DLC a dáváme tam starou mapu. Samozřejmě tam jsou jiný hráči, to má to jiný setup, ale je to stejná mapa. A už to samo o sobě trošičku jakoby snižuje tu, řekněme, tu novotu té věci. Jo? A to byl jeden problém. A druhý problém byl, že on nikdo neví, co to jsou diadochy. To je prostě, já jsem tomu nechtěl věřit, prostě, že jak málo lidí má povědomí o tom, co to, kdo to byl, byli vlastně ty diadochové a ty Alexandrovi nástupci. Ta doba z něho pojede zajímavá, ale nikdo o ní neví a ve chvíli o ní nikdo neví, tak prostě to nikdo nebude taky ani kupovat. No a tím pádem jsme jako říkali, co teď, jo? Tak a pak mě napadlo prostě, co kdyby se to ještě posunulo pár desítek let dopředu, kdy už ten Řím jakoby v podstatě existoval už na nějaký úrovni, kdy se dalo s ním počítat v tom světě a zároveň tu mapu prostě tím pádem natáhnout, že tam bude i ta vlastně celý to středomoří a třeba i ten sever, jo, ta Galie. A nakonec jsme to udělali, takže tím pádem se vytvořila ještě větší mapa, než byla předtím, což už jsem v podstatě před Alexandrem jsem si říkal, už nikdy neuděláme tak velkou mapu a ani větší. Přesto se to zase asi o čtvrtinu zvětšilo, protože jsme potřebovali tu oblast jako tam dát. Tím pádem to částečně zasahuje do toho, co dělali Aggressors, protože Aggressors začínali, myslím, v roce 278, se mi zdá, což je teda o nějakých 25 let později, ale už tam ty hráči jsou někteří podobní. A samozřejmě, že ta mocenská nějaký to rozložení v na té mapě už je taky docela podobný. Ta mapa je ale jiná, je větší než v Aggressors, jako minimálně dvakrát tolik. Je tam víc hráčů, v Aggressorsích bylo 20, tady je 25. A hlavně ta mapa řeší problémy té mapy, které v Aggressors si hráči stěžovali. V Aggressors byl relativně dost, bych řekl, nelibě nesený těma hráčema, že je tam jenom to Středomoří, ale třeba nad těma Alpama už nic není, neboli tam není Galie. A stejně tak v Malé Asii, neboli prostě tam ten jako dnešní Irák a tak, tak, že tam není, protože tam měl vlastně základ ten Seleucid, což byl, nebo Seleuk, což byl vlastně jeden z těch nejsilnějších těch jeho nástupců a tam byl vlastně strašně podceněný v těch agresorech. Takže tohle se všechno to řeší. Ale je to tak, že ta doba je částečně překrývá už těch Aggressors, ale, a to je na tom zase to plusový, relativně často jsme u těch našich fanoušků slýchali, udělejte prostě Aggressors mapu pro Imperiums. Jo, protože tam jsou prostě nové mechaniky, jsou tam nové, řekněme, jednotky, ty emisaři, generálové, jo, to všechno tam samozřejmě nebylo předtím. A oni říkali, já prostě, ať to stojí, co to stojí, udělejte prostě port toho Aggressors na Imperiums. No, a v podstatě tohle by mělo nejenom to splnit, to přání, ale ještě jakože podstatně vylepšit, protože ta mapa je prostě lepší. Takže je to tak a je dokonce možný, že některé ty, třeba ty úkoly těch jednotlivých států budou nějakým způsobem i v tom Imperiums Rome proti Kartágu, Řím proti Kartágu. Už jenom proto, protože to prostě dává smysl. Jinak, co se týká toho názvu, tak to je celkem vtipný. No, totiž my jsme původně mysleli, že to budeme na diadochy. Diadochy nikdo nezná. Tak potom jsme si říkali, dáme tam Kartágo, protože Kartágo vlastně v tom roce 301 je opravdu ten hegemon, ta supervelmoc toho Středomoří a nikdo jiný se v té době nevyrovnal. Ale zase dát tam jenom Kartágo, my jsme se dívali na různý Google Trends a tak dále. A prostě to Kartágo sice je nějakým způsobem vyhrávaný, jo, ale relativně málo. No a proto prostě jsme se rozhodli to udělat ten Řím proti Kartágu. Je to v podstatě marketingový tah, nic jiného, protože Řím byl v té době pořád strašně slabý, sice už nabíral na síle, ale nedal se vůbec s Kartágem srovnat, nedal se srovnat ani
s Řeckem, jo? Ale nemenuje se to Řecko versus Kartágo. Prostě je to trošku, jakoby, bych řekl, podvod. Nebo možná ne podvod, ale jako prostě využili jsme to marketingově. Je to tak. Hmm. No a ty jsi teďka mluvil hodně o té historii, tak jak dlouho vám třeba zabírá vůbec, nebo je to nějaký tvůj koníček tady to období, že o tom tak víš, anebo musíš reálně trávit nějaký čas tím, že zjišťuješ, jak to tehdy bylo, abys to pak do toho mohl? Je to můj obrovský koníček. Musím říct, že fakt ta antika je pro mě neskutečně fascinující jako část historie. Především ta římská, s tou řeckou jsem sám se samozřejmě dozvěděl spoustu věcí, o té římské vím, myslím, že opravdu docela dost, ale celý to období, jo, až v podstatě po rozpad Říma v tom 5. století našeho letopočtu, si myslím, že tomu docela jako o tom vím, ale na to, abych udělal tu mapu, tak, nebo abych byl schopný třeba dát mapu dokupy takhle v první, tak to jako samozřejmě nestačí, takže my musíme nějakým způsobem dělat prostě nějaký výzkum nebo průzkum možná asi spíš a zjišťovat prostě konkrétní části světa, jak tam vypadaly, jaký tam byly vztahy, kdo nebo co tam bylo za problémy, jo? Že třeba nějaký kmen se tam dostával, tak je potřeba to nějak simulovat v té hře a tak. Já to v podstatě nedělám, když jsem dělal Aggressors, tak jsem to samozřejmě tenkrát dělal já. Teď to dělá už Lucka, která vlastně se stará o, řekněme, veškerý datový podklady. A zároveň máme takového jednoho našeho spolupracovníka v Kanadě, ten se k nám přidal během Aggressors, který prostě byl z toho nadšený, chtěl nám pomáhat a on už je v důchodu, ale je to velký fanda do historie, takže on v podstatě, když se vyhledávají nějaký opravdu konkrétní, jako bych řekl, tak špeky, jo? Že prostě věci, které jako nenajdeš ani na Wikipedii, ani normální knihovně, ale musíš třeba do nějaký speciální jako knihovny, nevím, národní, nebo já nevím, kde on to vede, tak prostě on to zjistí a on nám prostě řekne, jak to má vypadat. Takže ten průzkum nebo výzkum je relativně, bych řekl, důkladný, protože se fakt snažíme na ty historické struny těch hráčů hrát. A jsem na to svým způsobem hrdý, že se opravdu snažíme tady tohleto nepodceňovat, aby to nebylo jenom, jako je tam prostě, jo, je to někde z Říma, z Kartága, nebo prostě, ale opravdu, aby to vypadalo a fungovalo tak, jak to přibližně bylo. A stejně tak se snažíme, jako, přestože je to alternativní historie, protože my tam není to skriptovaný, jo, takže my tam nemáme vyložené nějaký, řekněme, linky, kterýma ho to vede, toho hráče, a on nemá moc možností, jako jakým způsobem tu historii měnit, tak my máme v podstatě alternativní historii. Ty začneš hrát, tam můžeš všechno změnit. Udělej si historii podle sebe. Ale zároveň třeba ten AI, ty jeho parametry jsou udělané tak, aby opravdu minimálně ten směr toho, jak ten AI funguje, jednotliví ti hráči, nejenom obecně, ale jednotliví hráči, aby přibližně jakoby koreloval s tím, co by ten reálný ten stát dělal, kdyby se měnila situace, jo. Což samozřejmě je to fikce, to je jasný, ale jakože mělo by to být uvěřitelný z toho pohledu, jo, my jsme prostě změnili strategii a on se přizpůsobil tý změně naší strategie. Jak se vám tam tohle vkládá, když tam třeba chceš vložit nějakou historickou událost, ale tím, že vlastně je to alternativní, tak se může stát, že ten stát, který tu historickou událost má udělat, tak ho hráč zničil už do té doby, než se měla stát, tak jako jak se třeba... No tohle je právě fakt, myslím, docela šikovně udělaný. Ono to má prostě set podmínek, které jsou buď výlučný. Je to buď ano, jo, jako podmínka A, podmínka B, podmínka C, anebo tam můžeš mít i nebo. A v podstatě ty tam zadáš a všechny ty podmínky můžou být ještě pod podmínky. Takže ono se to nadeklaruje v podstatě přesně, co to musí být. To znamená, třeba já nevím, teďka hodně zjednodušeně. Jo? Tam řeknu, stát A musí existovat, stát B musí existovat, stát A musí vlastně tyhle města, stát B musí vlastně tyhle města a musí mít takovou sílu. A v tu chvíli se to spustí. To máš jakoby ten, v podstatě to je ta mechanika, která má vlastně jakoby trigger nebo spouštěče a potom důsledky. A ty důsledky můžou taky samozřejmě být parametrizovaný, takže se tam prostě řekne, senka se přidá jednotka, nebo tady se udělá revoluce. A tímhle s tím způsobem ty jsi schopný vlastně, dá se říct, cokoliv podchytit, jo, v té hře. Ono tyhle podmínky fungují na tom, že skenujou stav,
Takže tím pádem oni jsou vlastně celou dobu aktivní a když se udělá změna stavu, tak ono se to vlastně zjistí, jestli se nějaká podmínka změnila a jestli jo, tak se to přepočítá, když to přepočítá, tak se zjistí, jestli už se to má spustit nebo ne. A tímhle tím způsobem fungují tam ty cíle hráče, fungují tam ty státní rozhodnutí, jo, ty podmínky vítězství, všechno to funguje tak, že ten stav je skenovaný vlastně a nějakým způsobem reaguje na tu situaci. Na tom jste v podstatě stejný. Ta historická událost není nic jiného než nějaký set podmínek a potom nějaký výsledek nebo nějaký důsledek toho, že si ty podmínky splnějí. Tam jde hodně o to vybrat zajímavé historické události, to je jako důležitý. A druhá věc je samozřejmě dát ty podmínky správně, to je jako ale součást celé ty věci. A druhá věc je, aby ty důsledky nebyly příliš rušivý pro toho hráče. To je jedna z těch věcí, co jsme se taky poučili. Že rozhodně není dobrý, hráč má prostě nějakou, si hraje tu svoji, my ho můžeme nějakým způsobem kroutit, jo? Že prostě uděláme nějakou změnu. Někde se třeba stane mor, umře mu nějaký 10% obyvatelstva nebo něco, jo? Ale my nemůžeme prostě hodit mor a dát mu prostě vymřet ti 50% obyvatelstva. Protože přestože by to dávalo smysl třeba, jo? Tak ten hráč toho může být frustrovaný. A to je zase znovu jako tak, jak to dilema prostě. Takže my musíme nějakým způsobem najít ten ideální to místo, jak ho může, ať ho to malinko naruší, ale nemoc. A nebo ta druhá možnost je, že to naruší ten stav té hry, kde on ještě není. To znamená, prostě děje se to samozřejmě, že děje se to víc těm počítačovým hráčům, jo? A nebo ve větší míře. Ale často to bývá ještě, to je taky taková zajímavost, že často ty hráči si myslí, že to je úplně obráceně. Jo? Že třeba ten mor, on je schválně dělaný tak. Ten starý, jo? Protože teďka se dělá Rím proti Kartágu a tam se ten mor úplně předělává. Tam to bude fungovat úplně jinak. Ale ten, co existoval v té základní hře a v tom Alexandrovi, tak fungoval tak, že prostě někde jakoby vzniklo epicentrum a kolem něj se to nějakým způsobem během jednoho tahu rozšířilo a tím to skončilo ten mor. Dál se to nešířilo, jo. No a ten hráč si prostě myslí, že se to děje jenom jemu, jo. Přitom je to úplně obráceně, my právě naopak. Ono se to děje i tomu počítačovým hráči a ono to často ani neinformuje, že se to tomu počítačovým hráči děje, protože je od něj daleko, jo. Ten mor se prostě stál někde tady a ty jsi tady a ty to nevíš, že se tam stalo a ten počítačový hráč se s tím taky musí nějakým způsobem srovnat. A jemu se tam stalo jedno městečko a mu řekne, to je tak nespravedlivý prostě, jo. Tady to je, když třeba vezmu ten Total War, tak tam mě nejvíc vždycky iritovalo takové to, že jsem třeba hrál za Řím a teď jsem měl úplně nabušenou armádu a všichni prostě vylepšené štíty a tak. A říkal jsem si, a teď prostě potáhnu tou Evropou a všechny ty barbary tam vymlátím. A v ten tak, když jsem se rozhodl, že to udělám, tak najednou boom, revoluce a půlka tvojí armády se prostě překlopila na nějaký jiný rod, který se odtrhl od Říma a teďka místo toho, abych s tou svojí velkou armádou mohl táhnout přes Evropu, tak jsem ty svoje vycvičené vojáky musel hnát proti těm druhým, co dezertovali a prostě jsem si to tam všechno rozbil sám sobě navzájem a byl jsem rád, že jsem to ustál. A bavilo tě to? Myslím, jako ta událost, že? Jako třeba poprvé jo, ale když se mi to během jedné hry stalo třeba čtyřikrát, že jsem vždycky potlačil tu revoluci a potom jsem prostě se nějak z toho chvilku zpamatovával a pak jsem si říkal, tak dobré, už jsem zase na svojem a pak se to stalo zás, tak říkám, tak jako jo, jako asi to tak historicky bylo, ale nevím, jestli je potřeba to opakovat. Prostě. A tohle je ale mimochodem, to je právě to, co se snažíme v tom novém DLC jakoby nějak adresovat. Protože předtím tam právě byl mor nebo nějaká rebelie, nebo jak to říct, prostě povstání. A bylo to tak, jak říkáš, že vlastně najednou se ti to ohlásilo, je to tady prostě a teď s tím něco dělej. Ale ne dělej s tím jako nějakým způsobem, začni to řešit, ale řeš vlastně ty důsledky. Jo? Takže rovnou byl postavený, protože už to stalo. No a my se právě tady snažíme v tom novém DLC tady tohle to dělat jako vícetahově, že to má nějaký vývoj, že to máš možnost ovlivňovat, že máš možnost to i kroutit, jo? Třeba, já nevím, mor. Řekněme, že jsou tam určitý způsoby, jak můžeš ten mor importovat, řekněme, někomu jinému hráči, který ho nemáš rád. A tohle právě to, že to bylo takový poučení pro nás, že pokud už chceš nějakým způsobem hráče, řekněme, penalizovat, jo, nebo nějakým způsobem uškodit, protože třeba je moc silný, nebo já nevím, jo, tak to musíš udělat tak, aby on viděl ten vývoj. Aby viděl, proč se to stalo, aby viděl, jakým způsobem jsem se k tomu dostal, a ne, že mu najednou prostě
ho jenom mu řekneš, hele, půlka země je fuč. A no teďka, když jsi říkal, že ten mor můžeš importovat, tak jako je v plánu, že to půjde fakt využít jako taková mechanika, že třeba máš slabší armádu, tak ji schválně nakazíš a pošleš tam někam, ať to roznáší? Nebo... Takhle ne. Je hodně dlouho, jako bylo by to hodně zajímavé, protože by to byla v podstatě taková taktická, úplně nová taktická vrstva, ve které ty nebojuješ jenom na základě nějaký síly, nějaký, řekněme, vývojového stupně ty své armády, ale mohl bys použít i tohle. Ale vzhledem k tomu, že se to historicky, to byl ten hlavní důvod, že se to historicky nikdy nedělo, protože to prostě bylo neovladatelné a hlavně ty lidi neměli ty znalosti o tom, jak to vlastně funguje, jo? Nebo prostě, že se to přenášelo tak a tak, tak jsme se o to upustili. Takže v podstatě tam se ten mor přenáší, jenom z rychlosti, se tam přenáší 4 způsobama. První je takový ten organický přenos mezi městama. A ten právě může být přeshraniční, protože prostě ty lidi, kteří tam žijou nějakým způsobem spolu, se dostávají do kontaktu, ať už kvůli tomu, že prostě si směňovali zboží, anebo jenom kvůli tomu, že prostě taky existovaly hranice, na kterých prostě byli, já nevím, Řekové a Římani a ty lidi prostě nějakým způsobem tam se dostávali prostě běžně do kontaktu. Druhý způsob je, že se může nakazit vlastně voják, tvůj voják nebo tvoje armáda ve městě, která už je nakažená, a pak to jakoby převést naopak do jiného svého města. To je vlastně druhý a třetí způsob, že nakazí město jednotku a jednotka město, ale funguje to jen v rámci tvých jednotek. A je to právě kvůli tomu, že by to byl strašný, jakoby, nevím, jak se to řekne česky, exploit, řekněme, zneužití nějakého pravidla, že v podstatě by někdo to začal vyloženě používat tím způsobem, že by zajel prostě s nějakou úplně jednotkou, kterou může klidně nechat totálně zlikvidovat, ale která by byla nakažená morem a zautočila by na nějakou jednotku prostě nejlepších legionářů a najednou oni by prostě všichni vymřeli na mor. Jo? A vzhledem k tomu, že by to vytvořilo fakt obrovský potenciál na to, že se to takhle bude zneužívat, tak jsme se tady od toho jako odklonili. Ale je tam právě ta čtvrtá možnost a to je z mýho pohledu fakt byl tenkrát skvělý nápad, že tam jsou prostě obchodní cesty, neboli obchoduješ s různýma státama a oni obchodují podle takových jako tras, které se vytváří na základě prostě toho, kde to je nejrychlejší nebo nejbezpečnější a tak. To se vytváří automaticky, to neděláš ty, to dělá ta hra. A v případě, že jeden z těch, řekněme, těch bodů, odkud to jde nebo kam, je nakažený tím morem, tak v podstatě se tam jakoby ta analogie v té historii je v tom, že prostě tam jel nějaký ten obchodník, který byl nakažený z toho jednoho města a vzhledem k tomu, že to vedlo podle nějaký trasy a tam byly nějaký města hnedka vedle té trasy, tak oni třeba tam potřebovali přespat nebo prostě doplnili, já nevím, jídlo, jo, nebo a jeli dál. No a tím se to mohlo rozšířit. A tímhle s tím způsobem v podstatě i přesto, že je ten mor, jako řekněme, já nevím, v Itálii třeba řádí ten mor v té hře teďka, jako jak to máme udělaný, tak se může dostat prostě do Egypta. Jo, je to kvůli tomu, že tam prostě vedou ty obchodní trasy a rozšíří se to obchodní trasou. No a ty máš možnost určitým způsobem, spíš asi jako ne úplně přímo, ale ovlivňovat, kudy ty trasy vedou. A tím, že to ovlivňuješ, a ty máš možnost vlastně nakroutit tak, aby vedla kolem těch nepřátelských jo, těch přístavů a tím to můžeš jako tam dostat. Ale jako přímo, tak jak jsi říkal, že bys vzal tu jednotku a prostě posunul někam k hranicím a řekl, haha, dostanete mor, tak to nemáme. Jo, takže to spíš spočívá v tom, že musíš hodně strávit času v té diplomatické části, abys prostě vytvořil nějaké ty stezky a potom doufal, že teda se to rozšíří, že to dřív, než přesně ta armáda přijde zničit. Mm. Je to jako opravdu nepřímej způsob, jak tomu pomoct. Je takový zvláštní slovo v tom kontextu moru pomoct, ale jako pomoct rozšířit. Jasně. Já jsem strašně rád, že můžu dělat ty věci tak, jak chci, a ne, že mi někdo říká, co mám dělat, ale zároveň mě strašně chybí ten kontakt s jinýma vývojářema. Že v podstatě nikdo jiný na tom jako neprogramuje to nikdo. Jo? Jako jsme i nás pár, ale zároveň nikdo nerozumí kódování. A teďka normálně to máš v práci, v každé práci to máš vždycky tak, že když se ti něco jako fakt povede, víš? Jako, že prostě něco naprogramuješ anebo něco vyřešíš. Tak prostě třeba na kuchyňce prostě si řeknete, hele, tak jsem to vyřešil tak a tak, řeknu, tak to jsem dělal teda fakt vymakaně. No a v podstatě tady se to neděje vůbec, protože nemám si to jako s kým vlastně tohle sdílet a zároveň zrovna takových okamžiků je relativně hodně, protože
Jo, v té hře, když uděláš nějakou dobrou mechaniku, která opravdu funguje, a jako nejenom, že funguje, jako že není rozbitá, ale zároveň i jako třeba historicky, prostě když víš, jak to hraje, tak to vyloženě do toho sedí, jo. Tak si řekneš, ty, jo, to je perfektní. Ale nikdo prostě, jo, ti to nepochválí, no. Takže mě to třeba trochu chybí, ale jako rozhodně bych to neměnil už z toho důvodu, že prostě mít šéfa, to je vždycky problém. To je jako... Protože on ti řekne, že jak máš udělat a ty nechceš a nakonec se třeba zjistí, že jsi měl pravdu, víš, že prostě... Stalo se mi to kolikrát na těch kontraktech, protože v podstatě já jsem tam samozřejmě byl jako externista, nebo jako že člověk, který nezná celou tu infrastrukturu jejich a oni jsou zvyklí prostě tady tam ti říct, co máš dělat. No a ty jim prostě řekneš, když máš nějakou tu práci, tak jim řekneš, dobře, já to můžu udělat takhle, ale když to udělám takhle, tak tam bude taková chyba. A vy to potom budete muset řešit. A nebo to prostě třeba nebude ani chyba, ale bude to prostě mít nějakou, řekněme, nebude to ideálně připravené na nějaké rozšíření, které pravděpodobně stejně budete muset udělat. A on řekne mi to jednou, dělej to tak, jak jsem řekl. Tak to uděláš. A jako dobrý, jako udělal jste to tak, jak chtěli, všechno v pohodě a oni prostě přijdou třeba ještě během, v rámci toho kontraktu, co tam byl, jo, třeba jenom za 2 měsíce řeknou, tady tohle se musí dodělat. A teďka máš největší chuť jako říct, ale toto je přesně to, co jsem říkal prostě, že se to takhle jako bude muset potom předělávat. Předělej to. A tohle to vlastně odpadá, že jo, když děláš ten vývoj a nemáš toho šéfa, tak prostě děláš to tak, jak ti to přijde nejlepší, no. Ono to nějak extra nevydělává, nebo takhle nevydělává, ono to v podstatě vydělá asi tolik, jako kdybych tady někdo normálně chodil do práce. Jo, možná o malinko víc, ale tam je zase to riziko, protože ty nevíš, jako, že to bude to nes, nebude, jo. Vlastně jdeš do toho rizika s tím, že 2 roky něco děláš a pak nevíš, kolik ti to vrátí vlastně, jo. Že kdybys byl někde v práci, tak ti to třeba vnese víc. Ale jakože dobrý, no. Držíme to, bych řekl, dá se takhle fungovat zatím. Jo, nějakou dobu to bude se prodávat ještě třeba tak dobrý, pak musíme přijít s něčím novým zas. Ale tam strašně moc hraje prostě roli to, že si děláš na čem ty chceš. Nikdo není nad tebou a třetí věc je právě, že tam je ta kontinuita toho, že děláš ten projekt. Ten projekt prostě nějakým způsobem roste a v podstatě se dá jako to metaforicky srovnat jako s nějakým dítětem, který máš a na něm neustále ho něco učíš. A vlastně postupně si čím dál tím častěji říkáš, tyjo, to je dobrý. Jakože, že už něco umí, víš, jakože... Ještě jedna věc, co mi na tom přijde taková jako super zajímavá a co si myslím, že je pro vás jako docela obtížná a zároveň to třeba spousta hráčů ani nevnímá, je, že zase, když to srovnám s tím Rome Total War, nebo s jakýmkoliv Total War, tak tam máš vždycky velkou mapu, kde je spousta států, mm-hmm. ale hratelných je třeba jenom několik mm-hmm. a máš, ty ostatní jsou tam pak jakože takové ty, co máš buď to zničit nebo něco. Ale u vás vlastně je každý ten státeček, jakkoliv velký, tak je hratelný. No. A jak je třeba tady to těžké, a jako máte nějaké data, jestli ti hráči reálně vůbec za ty, jako jestli se vám to vyplatí na tom trávit čas? Jako, no tak my bychom ty hráče stejně museli jako v podstatě udělat. Protože on za ně hraje ten počítačový hráč a ten počítačový hráč taky potřeba, aby dokázal s ním přežít. Je mu to sice jakoby jedno, když tak vemu. Ale musíš tam udělat ten základní ten setup taky, jo. Já v podstatě ani moc nerozumím tomu, proč ty hry to limitujou. Já nerozumím tomu, proč ten Rome Total War, že možná jako, že mají v plánu to vydat jako DLC, že na něj můžeš hrát. Jako, že tam je ten business model jako zatím nějaký, který vlastně ti řekne, odemkneme ti to, jo. Hmm. Protože jinak to nedává až tak moc velký smysl, jo. Je tam několik, řekněme, aspektů, který se dají potom použít jako na vysvětlení toho, proč to ty velký nebo jiný tituly nedělají. První je, že to může frustrovat hráče, že ty si zvolíš prostě místo toho, aby zhrál za Řím, tak si zvolíš třeba teď plácnu prostě nějakou maskrálský, masilský prostě. A ono je tak malý, že tě nakonec téměř vždycky jakoby někdo porazí. Nevidím na tom nic špatného, jo? Protože vybral si stát, který prostě byl outsiderem a z toho pohledu si ho asi vybral z toho důvodu, že chceš si vyzkoušet tady ten typ hry nebo tu pozici. Takže to nevím jako nevýhodu, ale může se to stát, že toto je ten důvod. A druhý důvod je, že oni to nechtějí balancovat. To je, že my třeba, když děláme ty státy, tak i ten malý stát by teoreticky měl mít možnost to vyhrát.
Ale samozřejmě, že ta obtížnost toho, nebo to, co hráč musí umět, aby za něj vyhrál, je vždycky jiná. Nedá se to udělat tak, že prostě hrát za, já nevím, za Kartágo, na obtížnost třeba normál, jo, nebo běžnou, a zároveň prostě to bude stejně těžký to vyhrát tu hru, jako když hraješ prostě za třeba to království Masilský. To samozřejmě nejde. Ale můžeš ty hráči na to upozornit, řekneš prostě obtížnost je taková, taková, když si zvolíš tenhle stát, a tím pádem prostě oni už vlastně přebírají tu odpovědnost za to, že ví, že je to, je to obtížný. Jo. A ten balancing my teda děláme tak, že opravdu každou tu frakci prostě testujeme několikrát od začátku až do konce na různý, řekl bych, obtížnosti. A ve chvíli, kdy víme, že se to prostě nedá už za jednu, na nějakou tu obtížnost, tak tam tak mu přidáme něco. Jo, třeba počáteční zdroje, anebo mu přidáme třeba zlatý důl, nebo prostě něco, tak, aby byl schopný přežít. Ale samozřejmě, že čím horší ten původ, nebo čím náročnější tu frakci si vybereš, tak tím víc tam hraje roli i to štěstí. Protože samozřejmě ty hráči v jedné hře se můžou vrhnout na tebe z toho důvodu, že tam prostě máš zlatý důl, a v jiné hře se můžou vrhnout na někoho jiného, který tam má taky zlatý důl a jdou tam. Jo, protože třeba potřebují zlato. Takže tím pádem hraje tam roli i to štěstí, ale zároveň prostě nevidím důvod, proč to těm hráčům jakoby omezovat, protože tohle je ta znovuhratelnost, je v podstatě jeden z těch nejdůležitějších rysů tady těch her, že opravdu mnohem lepší je, si myslím, že když hráč si zahraje prostě třeba i Round to War, jo? Když si zahraje Round to War prostě za Řím, perfektní kampaň, hraješ třeba, teď to je jedno, třeba 20-30 hodin, jo? A následně si řekneš, zahraju si znova a zahraju si prostě třeba nevím, za Kartágo. Jo? Je to z mýho pohledu mnohem zajímavější pro toho hráče, než když si řekne, tak se hraju znova, no ale musím si zase hrát za Řím. Akorát budu hrát jinak. A tady to právě přidává strašně té hře podle mě z toho, že ten hráč si opravdu může vyzkoušet a i různý herní styly. A to třeba na tom novým DLC bude skvělý, že tam je těch 25 hráčů, ale je tam fakt těch herních stylů, které typově jakoby musíš měnit, je hodně. Takže tím pádem prostě za Kartágo, který v podstatě je na vrcholu své moci, tak tam je to jednoduchý. Naopak jsou státy, kterým prostě nějaký zdroje chybí, tak musí jít buď obchodně hodně po konkrétní jako výměně, nebo naopak se musí dostat třeba na nějakou část té mapy, kde ty zdroje jsou ještě dostupné a tak. Takže jo, je to rozhodně něco, co zachováme, a zároveň si trošku mě překvapuje, že to nezachovávají nebo nejdou tímhle s tím směrem i jiný ty hry. No a ještě další věc, co vy tam teďka přidáváte, že to myslím, tam to jsou ty kočovné kmeny vlastně, že a ty fungují, jak jako dají se, a protože třeba, když se zase vrátím k tomu Rome, tak tam to bylo, že tam byli nějací ti Mongolové a oni se v podstatě furt objevovali znova a znova, že jo? Protože vždycky se na kraji mapy objevila hromada Mongolů a třeba je tam někdo zastavil, vymlátil a oni za pár tahů se tam objevila další hromada. Tady to on s těma Mongolama třeba, něco podobného se dělo i v té základní mapě toho Řecka. A to z toho důvodu, ono to jakoby dává smysl a já a rozhodně to mně nepřijde jako výtka té hře, protože jako samozřejmě ta mapa je omezená, ale zároveň by normálně nekončila. A ty Mongolové prostě tam opravdu přišli z velké dálky, takže tady to dává smysl, bohužel pro toho hráče znovu. Je to v podstatě jenom frustrace. Jo? Když vemeš ten důsledek toho, poprvé to může být zajímavý, podruhé to může být zajímavý, ale pokud to děje celou hru, tak prostě ten hráč zase řekne, je zase Mongol. A prostě a zase musí tam, jo. Ale tady těma migrující kmeny, co jsou v tom Římu proti Kartágu, tak tam je to dělané o hodně jinak. Je to v podstatě tak, že my od začátku to, co se vydalo to Imperium, tak se neustále rozšiřuje to, jakým způsobem tam fungují, řekněme, takový ty nezávislý města. Protože já to znám třeba z civilizace, že tam prostě byly ty vesničky, potom tam dokonce byly i ty nezávislý města, oni to tak vlastně mají taky, myslím, pojmenovaný. My to máme jako nezávislý národ, teda to jenom jako, aby se nekopírujeme úplně, ale a oni mají nezávislý města, pokud si dobře vybavuju. A prostě ty města nějakým způsobem tam byly a tvořili, řekněme, nějaký prvek pozastavení nebo zpomalení expanze. Jo? Bylo tam nezávislý město, moc si s ním nemohl interagovat, limitně mohl, ale málo, ale zároveň prostě nebylo tak jednoduchý ho dobít, jako kdyby tam prostě byla jenom nějaká vesnička. Jo? A my jsme tady v tomhle tom jako
si myslím, že je opravdu dobrý to rozšířit, protože těch nezávislých národů nebo nezávislých kmenů bylo fakt relativně hodně a oni hráli velkou roli v té historii. To nebylo tak, že byl tamhle jeden a když ho obejdeš, tak můžeš prostě dobít ten zbytek, jo. Ale už od začátku vlastně od vydání té základní verze, tak oni se o ten svůj, tu svou oblast se starají, jo. Že prostě je tam to město a ve chvíli, kdy jako ty do něj vstoupíš nebo do toho okolí toho města vstoupíš, tak oni tě z něj vyštípou. Jo, že pokud tam tu nutku necháš, tak oni na ní začnou útočit, dokud nebude pryč. To znamená, oni si jakoby drží tu svoji hypotetickou hranici. Tam je takový jako fígl, který tomu strašně dodává, a to, že ty jejich města taky rostou a tím se zvětšuje to jejich, ta jejich oblast. Takže třeba se běžně stává, že máš tam prostě nějaký nezávislý národ a teďka ty máš tu svou zemi a teďka najednou ten nezávislý národ prostě ti to prostě vezme, ten kraj. Jo? A ty si ho teda vezmeš zase zpátky. A oni zase prostě si ho vemou. A když tam necháš stráž, tak oni na ně budou útočit, protože oni to už považují za svou oblast a chtějí pro sebe. To byl takový ten první krok. Takže tím se ty nezávislí města staly opravdu, řekněme, validní součástí té mapy, kde s nima musíš počítat. Protože najednou to nebylo tak, že tam je nějaké město, které já obejdu a jdu dál. Prostě neobejdeš ho, protože oni to berou jako součást své říše. A jestliže ty se tam prostě objevíš a tu jednotku tam necháš, tak oni po ní budou útočit. Ale v tomhle tom se šlo ještě dál a v podstatě jde o to, že tady ty nezávislí národy, nebo národy, tak že oni mají nějakou jakoby příslušnost. Že třeba ve Španělsku, nebo jo, Španělsko je dneska, ale tak Iberijský polostrov, tak tam jsou prostě třeba Asturi, jo, nebo v severním Alžíru tam jsou Berberi, nebo Numidíci. Někde v Galii prostě jsou, a teďka si nevybavuju přesně, jak se jmenují, Vilani nebo tak nějak. A oni prostě mají několik těch vesnic nebo měst a ty to můžeš jakoby se na to podívat a oni mají konkrétní příslušnost. A ty grupy vlastně, tak oni mají i zároveň nějaký, řekněme, cíl, anebo možná spíš snahu se nějakým způsobem rozšiřovat na konkrétní směr. Takže oni v tuto chvíli už nejde jenom o to, že oni tam jsou a ty nemůžeš jen tak si to vzít tu oblast, ale zároveň musíš počítat s tím, že oni jakoby přirozeně se snaží migrovat někam. Tím pádem to vytváří samozřejmě na té mapě obrovskou tenzi, protože jeden kmen chce tam, druhý chce sem, tady mezi tím seš ty potřebuješ jít na jich a zároveň zase na tebe někdo tlačí, takže tím pádem tam prostě dochází k té migraci. Je to mnohem živější ten svět tímhle s tím způsobem a ty nemůžeš, tak jako se to velice často děje, že hráči dřív třeba, vím, že takhle se hrála běžně civilizace, teď už ji tak moc nehraju, takže nemůžu říct, jestli to, jak moc je to běžná strategie, ale v podstatě ty si udělal armádu a všechnu armádu si někam poslal. Doma si skoro nic nenechal, jo? A všechno si dobil. Teď to nejde, ty musíš prostě přemýšlet nad tím, že tam je tady ten kmen, který se na tebe bude tlačit. Musíš tam něco nechat, musíš tam mít obranu, může se ti stát, že budeš muset se vracet z té fronty, protože zrovna tam bude vlna, jo, migrující tady těch z těch. A tohle to opravdu vytváří ten svět strašně dynamický. Takže já věřím tomu, že tohle bude, skoro bych řekl, asi největší tahák toho rozšíření a zároveň doufám, že se to ještě zúročí i v tom následujícím rozšíření, který bude v podstatě na to zaměřený možná ještě víc. Takže už počítáte s tím, že ještě po Titan budete mít nějaké další rozšíření pro Imperiums? Počítáme, že ještě aspoň jedno uděláme. No. Je to tak, že vzhledem k tomu, že v podstatě je tak trošku rozpracovaný už, tak bychom neradi od toho ustupovali, protože je to za prvé strašně zajímavá doba, kterou to pokrývá, a za druhé v podstatě už minimálně prostě třeba z 20% je to připravený, takže to rozhodně chceme dodělat. Je fakt, že rádi bychom, aby ty hráči nebrali to Imperium s tím, jako že jsme vydali jednu hru jako indie studio a musíme jít dál. Chceme prostě, aby oni si prostě řekli, jo, je vidět, že tam ta podpora je, snažili se dlouho, nebo snažili, no, jako dlouho se na to zaměřovali a dávali nám prostě to, co jsme chtěli. Samozřejmě, že dřív nebo později to musíme opustit, to je jasný. A už jako nějakým způsobem řešíme, jakým způsobem to půjde dál, na co se zaměřit a tak, ale každopádně to DLC ještě minimálně jedno bude po tom Římu a hodně se na něj těším sám osobně. No a to jsem se tě zrovna chtěl zeptat, jestli ty vlastně, jestli jsi Aggressors dělal nějakých třeba 10 let a teďka od té doby, co to vyšlo, tak pořád děláš na Imperiums.
A vlastně ještě s tím, že jsi tam víceméně jediný programátor, takže fakt jako na tom děláš pořád. Mm. Tak baví tě ještě vlastně tady ten žánr pořád, jako že jestli další hru bys chtěl taky strategii, anebo jestli už třeba po těch, já nevím, 15 letech seš tím tak znavený, že bys fakt jako radši dělal střílečku nebo něco. Jako ten žánr mě neuvěřitelně baví. Já v podstatě, já si nemůžu vyloženě úplně představit, že bych dělal jiný žánr. Umím si představit, že by se ten žánr trošku jako namíchal s jiným, že by se do toho ty prvky nějakým způsobem dali. Možná bych řekl třeba trošku jako roleplaying, jo? Že by tam prostě byly nějaký konkrétní osoby, ale figury, jo? Které by měly nějaké speciální vlastnosti a tak. Tak to si umím představit, ale zároveň jako těžko si představím, že bych dělal úplně něco jiného. A rozhodně mě to baví. Mě to baví, protože už jenom z toho důvodu, že vlastně ty možnosti toho jádra jsou čím dál tím větší a je jednodušší na to něco nového navlíct. Takže tím pádem ty možnosti se vlastně jakoby otvírají postupně, když tak řeknu, jo? Že to jádro funguje, máme to vyzkoušený a teď je možný prostě na to dávat takový ty třešničky na dortu, kterým těm hráčům třeba se bude ulíbit mnohem víc než jen ten základ. Takže určitě doufám, že Cube Games přežije, to každopádně. No a doufám, že ta iterace, kterou teďka jakoby začínáme nějakým způsobem plánovat, takže bude rozhodně nabídne zážitek o prostě o 50% lepší, protože budeme za prvé pravděpodobně portovat na nový engine, nebo nový, no jako jiný, no modernější, což by to mohlo hypoteticky odevřít i pro třeba pro konzole, ale to je jako otázka, ale pořád jako když máš novější engine, tak máš větší podporu, může to být rychlejší, vypadá to líp a tak dále. Za druhý prostě se bude předělávat ten systém, jak vypadá mapa, bude to navíc na hexagonech, ne na čtverečkách, byly by tam detailnější modely a to jádro, jakoby, to funkční jádro, tak to zůstane stejný. Jo. To, v podstatě to je to, na čem se, to, co se neustále rozvíjí. Obchod tam bude, možná tam budou nové diplomatické možnosti další, jo, že třeba teďka tam zatím je třeba jenom, nebo je tam obchod, můžeš měnit zdroje, máš tam různé aliance, smlouvy, máš tam možnost udělat konfederace, federace, ale může tam třeba být i to, že tam bude jakoby propojený obchod a diplomacie, že bude prostě, hele, nabídnutí prostě 10 zlatá za to, že mi dáš, já nevím, tady to území, jo? Nebo mě ho přenecháš. A nebo tam může být, budu s tebou v míru ve chvíli, kdy ty mi budeš dávat každý tak třeba 3 zlata. Tam prostě se propojí ta diplomacie s tím obchodem nebo s těma zdrojama. A takovýhle věci tam jako budeme přidávat, ale to jádro zůstane stejný a bude se na něj dál nabalovat. To je právě to, že opravdu ten sen se v podstatě jako splnil, že se vytvořil ten framework a teď je potřeba právě to jakoby využít. Jasně. A tohle, to, co jsi říkal, tak to ještě pořád, jako myslíš, že takhle dramaticky ještě změníte to Imperium, nebo to už si trošku zabrousil do té další hry? To DLC přinese určitě, nebo to, co ještě není oznámené, tak to určitě přinese nějaké, řekněme, novinky, ale rozhodně to nebudou tady ty dramatické novinky. A teď teda mluvím opravdu o tom, že pokud to všechno půjde a nějakým způsobem budeme schopni i to zafinancovat, tak to bude ta nová hra, která, ale doufám, bude pořád jako nést ten název Imperium. Byl bych rád, kdyby to Imperium prostě bylo něco jako franšíza, tak jak je Total War. Jo? Samozřejmě, že nedá se to srovnat rozpočtově, nedá se to srovnat prostě tou velikostí, ale rád bych, aby to prostě existovalo jako značka, která se ponese dál. Jasně. Tak jo, tak na tom si myslím, že je takové hezké to uzavřít, že ti popřeju, aby to dopadlo a aby se to DLC povedlo. Jednak to oznámené, ten Rome versus Kartágo a i to, co ještě už máš v hlavě, ale ještě není oznámené. A abyste potom jako mohli pokračovat s dalším Imperium třeba v jiné době. Jo, doufám a děkuju za rozhovor. Nebo za pozvání.